Zatímco krajina se chvěla v mokré chatě, seděl si u stolu, vychladlý, prázdný, sám. Nad černý deštníků již liják skrápí, skrápí, pomalu sunul čas, hodiny k hodinám. Daleko od lidí, daleko od cizoty, zbytečných hovorů a nudných veselí. Hrál vítr nad městem a rozházel si noty, démanty velkých kruk a řím si řinčoli. Před chvílí supěl vlak, tvůj vlak, kterým se zvracel do staré krajiny z únavných, marných cest. A příbalu neklidu lodičky rozkymá cel. A žil bez konce na kalný, chladný hvězd. A žil bez konce na buben plynojo, na stěhovací kůř, na měký šedý šál. Příteli, kde si tam, stále se vracíš k němu studeným prostorem, kde vítr královal. Vysničil každý kout pro velké odcizení, pro strašnou prázdnotu, pro úzkost, jež se chvíjí, jež hučí blíž a blíž a brzo vzkřikne, není, není už blízkosti a není přátelství. Někdy si uslovil ty ostatní, ty cizí. Jsou v jiných krajinách, mlýn mele na prázdno. Pod vlnou hladiny hluboko ve dně mizí, neschudne skalisko a hrbolaté dno. V chaluchách jezera měne se chápající mlčení němých ryb a plově tiše dál. A voda zrcadlí hory, ale si spící v šumotu havrané jež ľudy podlétal. Jediný strom je blesk osvětlil náhle zemi. Vyšla jsem do deště pomít si z pralétky. Ty jsi jednou povídal. Jsme němí. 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 Tak tedy chvilku slyš mou píseň němou. Thank you.
čemu jsou křídla, neli k ustřihnutí. Vždyť všude stejně zima je. My poletíme i do ráje, s maminkou soucitu i smrti. A tam, kde máte srdce svá, tam největší je chlad. O vrabci, žebráci domova, čeho se chcete dospívat? Marně se láska ptá, když není odpovědi. A ze všech stromů štěbetá mráz, který na větvích sedí.
Buďme si jakéhokoliv filozofického názoru. Věříme nebo nevěříme, že naše schopnost vnímat krásu a pocit, který v nás zanechává estetická emoce, či jak se to nazývá, je dokladem nějakého metafyzického jsoucna. Mějme tuto estetickou emoci v zemi, projev naší nesmrtelné duše, nebo ji vykládejme zcela fyziologicky. Myslím, že všichni vnímatelé umění se shodneme v tom, že tento pocit tu je a že bez něho by byl náš život neschonale chudší. Chci říci, že je lhostejné, z jakých pohnutek umění vzniká, je-li dobré. O těch pohnutkách stejně většinou ani nevíme, vnímáme jen dílo samo. Čas od času se o tom vytvoří určité předsudky. Každá doba má své názory a zapomíná jen kontrolovat názory dob předešlých a prohlásí ty svoje za absolutně platné. A potom znovu přicházejí básníci, aby tyto předsudky tvořili. Sebou. Čím více je samo sebou a čím méně je odrazem jiného dění, tím je silnější. Thank you.
pane Blatný. Vy jste se rozhodl odejít ze země, ačkoliv jste tušil, že nebudete moci pokračovat ve psaní. Víte, mně to připadne strašně odvážné, že člověk, který je závislý na řeči, se rozhodne odejít. Vy jste anglicky neuměl, že? Ne, neuměl. Bylo to poněkud lehkomyslné, přiznávám. Rozumnější lidé by asi zůstali. A i když pro vás poezie znamenala tolik, tak jste se rozhodl odejít. Myslel jste na to, že už nebudete moci psát? Víte, já už bych stejně nemohl psát, jak jsem chtěl. Tak jsem si myslel, že už psát nebudu. Cítíte se tady něčím ohraničený? Oni už vám přece několikrát nabídli, abyste se odstěhoval. Proč jste to nikdy neudělal? Protože nechci přijít o to pohodlí tady. Který den ze svého života považujete za nejusudovější? Tady covid den. Což pak to není osudové. Ráno stát, podívám se z okna. Venku svítí slunce, nebo je zataže. Nebo sněží, či prší. Což pak počasí samo o sobě není nesmírně osudové. Nebo projít kolem stolu, židlí a skříní. Což pak nábytek není skrz naskrz prosáhnout našimi osudy. A nebo dveře, talíře, nádobí, dešník, či kabát, který si oblékáme. To jsou všechno věci, které se staly před 20 lety a zároveň ty, které se teprve stanou. Čas na všechny strany. Prostor na všechny strany. Máte nějakou představu, co přijde po smrti? Nic. Nekonce života. Ztráta vědomí. Možná to někde pokračuje na jiné úrovni, ale to je iranování. Věříte v Boha? Ano, věřím. Ale Bůh není absolutně dobrý, protože dopouští tolik zla. Zlo je to možná proto, aby byl vidět kontrast k dobru, aby měl člověk možnost volby. Ale já nemám volbu. Já mám vůli. A vybírám si dobro. Když píšete, jak vás to napadá, máte nějaké téma? Ne, to je volný. Někdy to přichází. Zrovna teďka píšu takovou básen, kterou bych chtěl vydat až v 21. století, ale nemůžu to psát každý den. Protože je to takovej chvalospěv na život a na Boha. Musí to být celý optimistický. Jenomže já do toho dávám i něco pesimistického a smutného, protože to není normální, být pořád jenom takový optimist. Kdybyste měl formulovat, co chcete lidem svými básněmi zprostředkovat? Já nemyslím na široký publikum. Spíš na malíře, na básníky. Pro široký vrstvy já netvořím. A vůbec. Já nechci lidi. Je mi na nic těch příjemných úsměvů a hezkých slov, za kterými se tak často skrývá soud, Bůh ví jak zdrcující. Najednou rozumím samotářů. Nejlepší lék proti ustavičnému zraňování je chladivý vítr v temné aleji. Kašna, nad kterou povívá pavučina ticha. Nebo hospůdka, kde vás nikdo nezná. Nádraží velkých měn, jak jsem vás miloval. Zdušen šumí vlák a střevecké dámy. Je noc a zvláštní zvuk, tak velmi prázdné haly. Přichází zvířenec, odjezdí od nás. Nemám však peníze na poráky. A všude po množství, co je na své volivu.
když jsme se dávali prazlenské hrany Tanáčeho Rasíce, velikou slávu zpět. Mí hudbu nebeská, manuela rukali, lacné obrazy a chváliové skály a ohně boskovy se na horách nesměli, celou hořičku, tak háli jiném vzali. Co minerální vod, my vejme na alkáli, kouřů se postará o zavázání chály. Král je už připraven, my zastupují z králi, palouček hněd, jině tu změň na rovnicí. Nepostrádáte někdy rozhovory s kolegy, prostředí básníků, spisovatelů, malířů, prostě umělců? Ne, nepostrádám, protože lepší je o tom ovšem snít o samotě. Oddat se úplně svým snům je lepší. I když připouštím se, si dost velký snílek. A existuje i racionálnější pohled na život a na vesmír. A nějaké vaše přání? Co byste si přáli? Možná i přes svou lásku k životu by nebylo k zahození se nemuset narodit. To bych si přál. Ale když už to musí být, tak bych se chtěl s tím osudem smířit. A být šťastný. Umění bývají v životě přisuzovány rozmanité úlohy. Je to nejlépe patrno na kriticích, kteří vždy soudí umělecké dílo podle toho, do jaké míry plní úkol, o němž se domnívají, že má být středem umělcova zájmu. Jedni neopomenou zkoumat, do jaké míry odráží umělec sociální problematiku své doby, druzí si vytvoří hierarchii, na jejímž vrcholku jsou autoři zcela pohlceni metafyzickými otázkami. A ti autoři, kteří na ně neútočí s určitou úporností, jsou podle tohoto kritéria níž. Jen málo kdo si však uvědomuje, že umění nemusí složit život. Umění není žádný doplněk života. Nejsou to poznámky na jeho okraji. Obejde se bez starosti o svou úlohu. Je prostě zde skutečnost rovnocená životu. Nepochopitelná jako on. Obestřená stejnými temnotami a nabízí nám okamžiky uvolnění i tehdy, když se nesnaží v bezbřehém moři tmy a nevysvětlitelnosti rozsvěcovat světla takzvaných jistot. Kámen a bolest, jaké konce. Nadšený kunštát umírá. Švýcarské krávy mají zvonce, svět boží dme se na palouce. Blatného krásná skladba hra. Thank you.
60. Tak dlouho, až se zdraví vrátí Year of the Dragon, mocný chvost. Nebudu nikdy Bohu láti, budu se stále usmívat. Co krok, to malá událost. Když básník na ženě své leží, odmítá jinou polohu, je zaokrouhlen zbytem zběže a na sebe si hustě sníží do sedmi krásek, do hlohu. Kde jen to žije? Vysvětlit je skoro zcela nemožné. Do mrazu ulic nutno jíti, co chybí, nutno přibásniti. Žnec noří kosu, noří žne. Nebo je možno jíti s polem, když v staré Praze straší golem tam na židovském hřbitově. Těšit se svým psacím stolem, růžovým mrakem nad údolem, říct, stýská se mi po tobě. A ten, koho snad límec rdousí, dává si na kedeři bousy. Sluhy páně na faře, o, jak mi zachutnala káva. Vstoupila dívka holohlavá, jež peřinu nám rozpáře. Pak bude létat bílé peří otvorem úzkých sklepních dveří. Kdo by je? Kdo by odvanul? Nikdy ne ten, kdo v Boha věří. Když krečí zákazníka měří a celý svět je jako úl. Jak marné naděje my, Bože, nikdy máme. Zvuk okovaných vrat a zavíráš se chráme. Nic nám už nezbude, nic než temná noc. Předlouhá čínská zeď nás dělí od Vánoc. Odcházím tedy spát. Do husté tmy se zarv. Mám dlouhé čekání. Mám velmi